Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život. Dneska bude na téma, jak nabrat sílu nebo kde vzít sílu, pokud prožíváte nějaké složitější životní období. Pokusím se hovořit o 4 nebo 5 typech, které vám v tomto období pomůžou, pokud jim dáte šanci. Jde o jednoduché metody, není to nic složitého. Každopádně vás to může vyprostit z nějakých chmur nebo negativních nálad, které vašemu životu v takovou chvíli vůbec neprospívají. Takže já vás ještě jednou zdravím u dnešního avizovaného vysílání a pevně věřím, že si ho užijete spolu se mnou. Ještě než začnu, tak vás chci pozvat na Avatar Festival, který bude na Slovensku v Seredi, a dále na Avatar Festival, který bude v Čechách v Plzni. Na obou budu mít svoji přednášku, takže pokud se chcete vidět osobně, pokud chcete načerpat nějakou energii, pokud se chcete obejmout nebo pokud chcete podepsat knížku, kterou máte, tak já vám tam budu k dispozici, takže to jsem vám chtěla říct na úvod tohoto vysílání a začneme rovnou. Víte, pokud člověk prožívá nějaké období, které je zkrátka pro něj složité, které je zátěžové, které je pro něj vyčerpávající, tak se velmi, velmi často děje to, že nedokáže v sobě nastartovat takovou tu energetickou linku. A ten člověk bývá unavený, bývá takový přešlý, nic ho nebaví, zaobírá se vlastně jenom tím, čím by se zaobírat neměl, a začne se točit v takovém bludném kruhu, z kterého je poměrně velmi těžký se dostat ven. A když bych vám měla říct nějaké konkrétní rady, jak ten tok té negativní energie, jak ten tok těch negativních procesů, které ten člověk pořád neustále dokola dělá, přerušit, tak by to byly ty, o kterých budu za chvíli hovořit. Víte, doplňovat energii můžete mnoha způsoby. Jo? Naše bytost jako taková si dokáže energii i vyrábět. Můžete ji čerpat ze zdroje, můžete si ji vyrábět fyzicky. Někdo si dokáže fyzickým pohybem vyrobit energii alespoň pro tu danou kritickou chvíli a můžete si ji vyrábět mentálně. To znamená, že budete svoje mentální procesy vést tak, aby vám neubližovaly, ale aby vám naopak pomohli tu situaci zvládnout, aby vás podporovali. Takže pokud vám dělá zatím problém čerpat energie ze zdroje, na to jsem dělala samostatné vysílání, pokud jste ho neviděli, dám vám po skončení tohoto vysílání link do textu, tak a nebaví vás třeba se startovat fyzicky, protože někdo, když je v krizovém období a je oslabený, tak ho opravdu nebaví někam běhat nebo skákat na trampolíně, tak tyto věci, které já vám dneska řeknu, vám opravdu můžou pomoci velmi zásadně a nebudou vás stát skoro žádný čas, budou vás stát pouze koncentraci, chuť a rozhodnutí opravdu svoje nastavení změnit. Pokud nezměníte vlastní nastavení, pokud se vykašlete na to, jak se cítíte, pokud se budete rochnit v těch potížích a v těch problémech, tak se nic změnit nemůže. Protože to, co prožíváte, je to, co si de facto myslíte. A pokud to budete pořád dokola, neustále v té hlavě mít a furt to tam bude kulminovat a furt to bude narůstat, tak to do vašeho života bude pořád proudit i zvenku a nezbavíte se toho. Takže zde je avizovaných 5 velmi krátkých rad, velmi krátkých tipů, jak to můžete změnit hned dneska. Pokud s tím začnete dneska a pokud se na to budete koncentrovat, tak vám slibuju, že už za pár dní se budete cítit dobře, budete se cítit líp a líp, pokud to nepustíte, pokud se na to nevykašlete. Protože my lidé velmi často do něčeho naskočíme, začneme něco v našem životě měnit a pokud tam není ten cíl nebo ten záměr dostatečně silný, pokud to rozhodnutí není dostatečně silné a stabilní, tak se na to vykašleme při prvních nepříjemnostech. To znamená, něco nám nejde, něco nám jde složitěji, do něčeho se nám nechce,
tak uděláme co? Odkloníme od toho pozornost a řekneme si, no to by stejně nefungovalo, nebo na to stejně teď nemám chuť ani sílu, začnu zítra, začnu pozítří, začnu v pondělí a je z toho to, že neděláme nic. Takže pokud se teď cítíte špatně, pokud zkrátka jste například po rozchodu s partnerem nebo s partnerkou, pokud máte problémy v práci, něco se vám nedaří nebo jste přišli o práci, pokud máte problém s rodiči, nebo pokud jste zjistili, že vaše neprospěšné myšlení si vybírá daň a už se projevuje nějaká fyzická nemoc ve vašem těle, tak první, co můžete udělat, je opravdu začít posilovat sami sebe vnitřním mentálním nastavením. Tak a jdeme na to. První věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je neutralita k povzbuzování. Když se ocitneme v nějaké neprospěšné rovině, to znamená, že se nám něco nedaří, že nám něco nevychází, že prostě se cítíme špatně, tak občas se najde v našem okolí někdo, kdo se snaží nás nějakým způsobem povzbudit, a nebo nás pochválit, a nebo on třeba na nás vidí něco, co my nevidíme. A my, když jsme v tom neprospěšném nastavení, tak to nedokážeme přijímat. Určitě si leckteří z vás vybavíte situaci, kdy vám bylo fakt špatně a někdo třeba přišel a řekl, hele, dík si perfektní, nebo to bude dobrý, tak vy jste tak nad tím jako mávli rukou a až jste cítili, jakoby ne někdo až odpor, ale někdo minimálně negativitu k tomu projevu. A tady jde o to uvědomění si, že opravdu to povzbuzování, ta neutralita k tomu povzbuzování je extrémně důležitá, protože pak nemůžete být uvrženi do osamění. Jo, to znamená, ať se cítíte jakkoliv a ať na vás poznámky lidí, kteří to myslí nějakým způsobem dobře a chtějí vás povzbudit, působí klidně jako nabíka červený hadr, prosím, zastavte se. Nemusíte jásat, jo, nemusíte říkat, a jo, to bude perfektní, nebo jo, jo, já se taky cítím krásná, když se tak necítíte, nebo štíhlá, když se tak necítíte. Ale zaujměte neutrální postoj, to znamená, takový to vaše negativní, no jo, nebo je, co to zase říká, nad to se povzneste a zkuste říct něco úplně jednoduchého, třeba si fajn, že to říkáš, anebo jenom děkuju, jenom striktně děkuju. Nemusíte do toho dávat emoci, kterou necítíte, ale ve chvíli, kdy vy začnete ta drobná povzbuzovací gesta neodmítat, ale začnete je alespoň neutrálně přijímat, nebudete se proti ním stavět do toho odporu, tak se můžou změnit tvrzení, která máte uložená ve vašem podvědomí a která vás vlastně k tomu tlačí. A pokud to dokážete 5x, 7x, 10x, tak máte vyhráno. Jo? To znamená, že až to člověk uslyší po 10. nebo po 15., tak už tam nebude mít takový to, no jo, prosím tě, nebo to je lež, nebo on to tak nemyslí, ale už tam bude mít jenom to děkuju a začne se za tím děkuju odvíjet nový příběh, třeba otázka, a co když to tak je, nebo a co když má pravdu. A to už z té neutrální zóny zase směřujete nahoru. Takže první věc je, opravdu zaujměte neutralitu povzbuzování a nesnažte se ty lidi otrávit, aby vás opravdu uvrhli do situace, kdy budete osaměle se hrabat v těch vašich potížích a náladách. To nikam nevede. Druhá věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je tvrzení alias afirmace. Prosím vás, já tady nechci rozebírat problematiku afirmací, protože je poměrně spletitá. Chci vám jenom říct konkrétní tip, na co si dát velký pozor. Ve chvíli, kdy začínáme používat kladná tvrzení nebo prospěšná tvrzení, tak to většinou přeženeme. Oni všude píšou takové ty navrhované seznamy, jaké afirmace používat a co byste si měli denně předčítat a jak byste o tom měli smýšlet. Ale opravdu, pokud člověk má svůj zakořeněný osobní pocit, tak s tím opačné tvrzení nic neudělá. Naopak to může být ještě horší. To znamená, pokud například chcete zhubnout,
tak a cítíte se objemní, tak pokud si řeknete, jsem opravdu krásně štíhlá nebo štíhlý, tak vám to nepomůže, naopak vás to naštve. Stejně tak jsem chytrá nebo mám úžasnou práci, když vás vyhodí z práce, nebo stejně tak mám krásné partnerství, když žádné nemáte. To jsou afirmace, které u běžného člověka veskrze vyvolají spíš paniku a odpor k tomu si je vůbec číst, protože podvědomí okamžitě řekne, to je lež, to není pravda. A vaše podvědomí je neskutečně silný. To znamená, nedělejte to tímto způsobem a naopak zaměřte se na to, aby vaše afirmace byly vždycky pravdivé. To znamená opět ty samé příklady, když se budete cítit objemní nebo silní a chcete zhubnout, tak správná afirmace je, dělám maximum pro to, abych se cítil nebo cítila štíhlejší. Jo, to je pravda, pokud něco děláte. A tam váš mozek a vaše podvědomí nebudou řvát, to je lež, to není pravda. A ve chvíli, kdy jste s tím tvrzením v souladu, tak opravdu začíná fungovat. To samé, pokud jste po rozchodu a cítíte se sami, tak tvrzení mám skvělé partnerství nebo cítím se super ve vztahu, který neexistuje, nesmysl a nebude vám fungovat. Ale tvrzení mám vlastnosti, díky kterým můžu nabídnout někomu plnohodnotný vztah nebo plnohodnotnou bytost do fungujícího vztahu a ten člověk už se ke mně blíží, je tvrzení, kterému lze uvěřit hned. A takové tvrzení vám bude fungovat. Takže to je druhá věc. Pozor na tvrzení alias afirmace, aby opravdu byly reálné. To znamená, aby to, co čtete nebo co si říkáte, bylo to, čemu můžete uvěřit hned, ne za měsíc nebo za půl roku, ale hned. Tak, třetí věc, o které bych chtěla hovořit, je takzvaná dvojí optika. Dvojí optika je o tom, že my se velmi často, když se necítíme fajn, neumíme povzbudit a jsme k sobě extrémně nespravedliví. Protože třeba my se dovedeme poškozovat, my se dovedeme odsuzovat, my se dovedeme ponižovat, vyčítat si věci, které jsme udělali a které jsme dělat neměli. A nenapadá nás, že se k sobě chováme opravdu destruktivním způsobem. Já vždycky říkám, jakmile vám vytanou na mysl podobné věci, to jsem zkazila, díky tomu, že jsem to řekla, tak je to celý navždy zkažený, stojím za prd. Moje hodnota není žádná, nikdo mě už nebude chtít, nenajdu práci, kterou bych chtěl, a tak dále, a tak dále. Prosím vás, zastavte se. A pojďme na to logickým, jednoduchým způsobem, protože v takovéhle kritické situaci opravdu málo co jiného pomáhá jako záchranný bod. A řekněte si, kdyby se tak jako já cítil člověk, kterého mám rád, partner, partnerka, maminka, sestra, kamarádka, kamarád, kolega v práci, vybavte si kohokoliv, koho máte rádi. A představte si, že řeší vaše problémy. Opravdu byste ho povzbuzovali těmito slovy, že stojí za nic, že si za to může jenom sám, že už nikdy nenajde vztah, že už ho nikdy nevemou do žádné práce, že stojí za prd? Ne. Člověka, kterého máme rádi, povzbuzujeme úplně jiným způsobem. A zamysleme se nad tím, jestli v kritické chvíli, zátěžové situaci, umíme stejně tak povzbuzovat sami sebe. Protože pokud ne, tak tady máte velmi jednoduchou a jasnou odpověď, že se nemáte rádi. A pokud se nemáte rádi, tak se ve vašem životě málo co změní. Takže zkuste tuto dvojí optiku použít, až si začnete za něco nadávat a představte si, že opravdu tak, jak nadáváte sami sobě, nadáváte někomu, koho máte rádi. A možná byste pak ty slova mohli vyměnit. A začít se k sobě chovat tak, jak byste se chovali k tomu člověku, ke kterému máte nějaký vztah. To pomáhá velmi rychle, je to velmi jednoduchý princip. Si uvědomit, jak to zkrátka funguje. Tak, čtvrtá věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je ukotvení sebehodnoty. Víte, to, že jiní lidé nevidí vaši hodnotu, to, že jiní lidé nevidí
jak jste skvělí, jak jste úžasní a v čem jste dobří, neznamená, že to neexistuje. A my velmi často naší hodnotu opomíjíme. My ji nechceme asi vidět. Pro nás je jednodušší se tak nějak litovat a říkat si, že opravdu za nic nestojíme. A tím děláme to, že si ubližujeme ještě víc. Jdeme ke konkrétnímu příkladu. Představte si, že vidíte někoho, jak bije malé dítě. Představte si dvouleté dítě a představte si, že ho někdo bije na ulici. Opravdu ošklivě bije. A teď mi řekněte, měli byste chuť tomu dítěti pomoct a zasáhnout jakýmkoliv způsobem, anebo byste měli chuť ho bít ještě víc. A jsem si jistá, že většina z vás, kteří se teď díváte na toto vysílání, odpovídá, že byste mu chtěli pomoct. A pokud dítěti, který prožívá složitý, těžký, traumatický okamžik, chcete pomoct, proč nechcete pomoct sami sobě? Proč se bijete? Proč, když jste v situaci, která je bolestivá, která je zraňující, která je složitá, si ještě nakládáte myšlenkama typu, že za nic nestojíte? Prosím vás, vy tak, jak jste, tak, jak tady jste, stojíte za mnohé. Každý z nás má vlastnosti, které jsou fajn. Každý z nás má talenty, které jsou fajn. A to, že je nevidějí lidi, nebo ještě ani vy, neznamená, že nejsou. A stačí trochu pokory, možná trochu vděčnosti k životu a uvědomění si, že tak, jak se budeme chovat sami k sobě, tak se budou lidi pak chovat k nám. A pokud se k nám lidé chovají dobře a chtějí se k nám chovat dobře, tak bychom jim to měli umožnit a zároveň my bychom se k sobě měli chovat s respektem a s úctou. Takže až si budete říkat, že za nic nestojíte, tak si představte to malé dítě a představte si, jestli byste ho šli zbít taky, anebo jestli byste udělali maximum pro to, aby se to okamžitě přestalo dít. A pak udělejte maximum pro to, abyste sami sobě řekli, za co stojíte. A vyprdli se na to řešit, za co nestojíte. Pátý tip, poslední tip k dnešnímu vysílání je takzvaná sebevědomá rovnováha. Víte, abyste se cítili dobře, abyste cítili vnitřní klid, aby zkrátka jste byli v pohodě, tak potřebujete být ve vnitřní rovnováze. Jenom tak lze čerpat síla. A to je o tom, že budete mít sebevědomí. A abyste měli sebevědomí, abyste si uvědomovali sami sebe, tak k tomu potřebujete mít sebedůvěru. To znamená, musíte si věřit. Musíte si věřit, že v situacích, které jsou složité a těžké, se k sobě nebudete chovat destruktivně, tak jak jsem říkala před chvílí v tomto vysílání. A zároveň pochopíte, že to, že máte tu sebedůvěru, neznamená to, že přivíráte oči nad tím, co se vám třeba nepovedlo, ale znamená to, že si uvědomujete svou sílu se neustále učit. A ta síla se neustále učit pramení z toho, že si uvědomíte to pochybení a příště to uděláte lépe. A takhle se můžete neustále zdokonalovat a s každým tím jedním dílkem, který se vám povede, získáte větší sebedůvěru a větší vnitřní sílu. A dospěje to až k té sebevědomé rovnováze, díky které se vám tady na tom světě, v hmotném těle, které nosíte právě teď, bude dýchat lépe. Takže to je mých pět tipů, které jsem vám chtěla říct v dnešním vysílání, které považuji za takové SOS kroky, pokud opravdu máte pocit, že dneska, zrovna teď, na vás všechno padá, že se vám něco nedaří, že máte nejhorší život na světě. Není to tak. A pokud si teď vezmete papír a tušku a zkusíte si napsat 10 věcí, opravdu, za který můžete být vděční, ne ve vašem životě, ale právě dnes. A 10 věcí, díky kterým můžete mít úctu sami k sobě, tak pro sebe uděláte mnohem víc, než když budete sedět v
budete v roli oběti a budete si říkat, jak jste k ničemu. Protože to, co říkáme a to, co si myslíme, se stává realitou. To se zhmotňuje a podle toho, podle této energie se k nám potom chovají ostatní lidé. Takže pokud to chcete změnit, musíte změnit náhled sami o sobě. A já vám na této cestě držím palce, protože vím, že to není jednoduchý, vím, že je to někdy poměrně složitý, vím, že to chce odhodlání, ale také vím, že to stojí za to. Takže jo, děkuju, že jste přišli a mějte se krásně.